dopoledne ještě jednou, dámy a pánové. Uplynuly 2 měsíce prázdnin a máme za sebou 8 dní letošního školního roku. Během prázdnin se ujal ministerstva školství pan ministr Dobeš a začal do médií vypouštět různá návrhy a opatření, které hodlá ve školství udělat. Já bych se chtěla některých věcí dotknout. Nejprve bych se chtěla dotknout věcí, které se týkají učitelů a budoucích učitelů. Začněme tím, je to, jak říká pan ministr Dobeš, námět k diskuzi, ale mluví o tom jako o velmi faktické věci, a to je návrh zavedení povinné 2leté učitelské praxe předtím, než se student přihlásí ke studiu na pedagogickou fakultu nebo ke studiu učitelství. Myslím si, že ten, kdo dlouhodobě ve školství pracuje, kdo zná pravidla ve školství, kdo zná pravidla, že vlastně české školy mohou být kontrolovány Českou školní inspekcí, tak ví, že jedno z kritérií a velice důležité kritérium pro hodnocení školy je kvalifikovanost pedagogů. Takže jestliže do škol pošleme učitele nebo budoucí učitele, kteří nastoupí po maturitě, tak kvalifikovanost těchto škol rozhodně klesne. Pro ředitele to může mít jednu jedinou výhodu, že ušetří na mzdách, protože samozřejmě tento mladý kandidát a neboli začínající elef, učitel, bude podle toho hodnocen. Ale podle mě je tam ještě další nebezpečný aspekt a musím myslet i na rodiče. Já sama si nedovedu představit, že by moje děti učil někdo, kdo odmaturoval, nemá žádnou zkušenost, jenom tak nějak tuší, že by třeba tím učitelem chtěl být a ten by měl učit po 2 roky moje dítě. Rozhodně se mi to zdá prostě naprosto nelogické a zdá se mi to, že to vůbec nejde realizovat v českých školách, protože ještě do dneška, když skončí učitel pedagogickou fakultu a podaří se mu sehnat místo buď na základní nebo na střední škole, má nad sebou institut takzvaného uvádějícího učitele. To znamená učitele, který ho do té praxe jakoby dostává. Takže já si myslím, že tato věc vyšla z naprosté neznalosti pedagogického prostředí od pana ministra a myslím, že ta větička, že to je vlastně záměr k diskuze, to už byl takový vozíček, který má vzít tuto myšlenku zpátky, aspoň to, v to pevně doufám. A ještě navíc musím konstatovat, že převis na pedagogických fakultách dneska je docela vysoký. Faktem je, a to je pro naše školství všeobecně nebezpečné, že pedagogické fakulty jsou jakž takž naplněny, ale pouze zhruba 1/3 absolventů odchází do učitelského povolání. Neodchází tam, protože dneska na středních školách se propouští, základní školy jsou stabilizované, málo kdy nové kantory přibírají, to znamená, že vlastně zatím nastoupit na pedagogickou fakultu je docela neperspektivní záležitost.